Teplota vína při servírování je velmi důležitá věc. Hanko, bílé víno bych prosil. Takové bílé víno by mělo být servírováno při teplotě samozřejmě nejprve oko, nos a potom teprve chuť. Teplé. Ty jsi to nedala vychladit. Jak mám vědět, že budeš pít bílé? Dala se vychladit tohle červený. Červené se nechladí. Červené se podává při pokojové teplotě 16 až 18 stupňů. Tohle má tak 12, tak ho dáme do mikrovlnky. Ne, do mikrovlnky ne, protože tím zabiješ buket toho vína. Bílý do mrazáku. To se taky nedělá, to taky nejde, zabiješ buket. Tak na led. Kdyby to bylo nějaký obyčejný, tohle to je Chateau Mizar z Libanonu, krásné víno bílé, nemůžeš ředit nějakým ledem, víš co? Běž do ledničky, já jsem tam dal ten Veltlín sudovej nějaký, běž pro něj. Hele, co jsem našla? Co to je? Bobulky z mražáku. Chladí jako led? Nerozpustí se jako led? Ona má zase pravdu.